jestli opravdu potřebuju zhubnout, jestli to není jenom nějaké moje nastavení v mozku, jestli to není to, že prostě vidím někde nějaké obrázky a těm obrázkům se chci podobat. Je strašně důležité hlavně, jak se cítím. Samozřejmě i to číslo na té váze, ale pokud je to 1-2 kila navíc, tak vůbec bych si s tím hlavu nedělala. Já to vím třeba podle sebe, rozhodně nemám twiggy postavu, ale zhruba před 2 lety jsem prošla určitým obdobím a zhubla jsem 10 kilo. A můžu vám říct, že třeba v té váze jsem se vůbec necítila dobře. Já prostě potřebuju mít nějaký to svoje masíčko na sobě a potom se cítím dobře a mám i dobrou náladu. Je důležité se podívat na to, jak vlastně ideál krásy v průběhu věku se vyvíjel. Takový ten současný, i když si myslím, že teď už to není úplně současný ideál krásy, to znamená takové to ramínko na šaty. Víte, kdy vzniklo? Kdy vznikl tady ten trend toho ideálu krásy? Ví to někdo? Vzniklo to v době, kdy se začala propagovat móda a začaly módní přehlídky, to znamená někdy v 50. letech. A ty módní návrháři vlastně přišli na to a zjistili, že pokud si takový krásný typ plnoštíhlé ženy, jako třeba byla Marilyn Monroe, vzali na sebe ten jejich model, tak ty diváci se nedívali na ty šaty, ale dívali se na ty ženy. Takže se začaly hledat modelky, které vlastně by byly nezajímavé, aby vynikly ty šaty. Takže to je důležité si uvědomit, pokud přemýšlím o tom, jestli opravdu potřebuju zhubnout. A je důležité si uvědomit, že každý jsme úplně jiný typ, geneticky jsme jiný typ. Já nikdy nemůžu mít 50 kilo. Pokud budu mít 50 kilo, tak prostě budu na nervy a myslím si, že ani nebudu vypadat dobře. Aspoň sama sobě se nebudu líbit, nebudu se cítit dobře. Takže je důležité se na tohle podívat. A je tady většina žen, určitě cestujete, takže víte, že pokud si chcete udělat dobrou náladu a vědět, že vypadáte dobře, tak zajedete kam? Třeba do Ameriky, ale jak bych to řekla, ve vztahu k mužům ideální jsou jižní státy. Tam má, ano, paní kejvá, já taky, když jsem si chtěla udělat dobrou náladu, jela jsem do Řecka, kamkoliv jinam. Je krásně vidět, jak ten ideál té ženské krásy je, a to vnímání je úplně jiný. Takže si nedělejte nějaký debky z toho, že jste tlustý. Na druhou stranu je potřeba ze zdravotního hlediska s tou váhou nějakým způsobem pracovat. Důležité je, pokud opravdu chcete hubnout, tak ne hubnout, ale říct si, že chci být zdravá a že chci být v kondici. Jakmile si dáte do podvědomí, že máte dietu a že chcete zhubnout, jak to dopadne? Třetí den vyluxuju lednici. Je to tak? No tak to je prostě. Ale já jsem se rozhodla, že chci být zdravá a že chci být v kondici a že chci dobře cítit. A podle toho vlastně nastavím si nějaký svůj režim. Co nejčastěji lidé dělají, když chtějí zhubnout? Za prvý začnou hledat ty zázračné tabletky na hubnutí. Jestli někdo z vás ji zná, tak prosím vás sem předstupte a řekněte mi název. Já si myslím, že byste dostali Nobelovu cenu. Další chybou je, že radikálně lidé omezí příjem jídla, a takže se dostanou pod minimální hranici svého příjmu, čím vzniká takzvaný jojo efekt, což je úplně to nejhorší, co můžete udělat. Vy tomu tělu způsobíte extrémní stres, ono si řekne, ty bláho, já nedostávám najíst, musím si začít šetřit na ty horší časy. Takže začne ukládat a většina žen už potom jede v tom koloběhu těch jojo efektů. Dieta, najím se dieta, najím se a neustále vlastně ty kila přibývají. Mně se líbí, jak všichni tady kejváte. Nebojte, já jsem tím taky prošla. Další, co se chybně dělá, tak, a to je většinou po novém roce, že jo, narvaný fitka, narvaný k prasknutí, všichni si koupí permice a teď to tam jede. Za týden nemůžete chodit a za 14 dní se na to vybodnete, koupíte si zmrzlinu a sednete si k televizi. A poslední je, že nepřijímám sama sebe, odsuzuju se, stresuju se tím, že nevypadám dobře. To jsou určité vzorce chování, které většinou vychází z rodiny. Účelem tady té přednášky není, abych vám říkala, jak s tím pracovat, to jsou tady i jiní. Nicméně je důležité tady ten bod neopomenout, protože
je zásadní. Na druhou stranu, co můžete proti tomu udělat? Ne brát ty tablety na hubnutí, které nějaké existují, ale zrovna moc zdravé nejsou, ale používat přírodní přípravky, které vám zrychlí metabolismus. Já vám za chvilku řeknu, které. To znamená, že to není tak, že sním kilo zmrzliny a pak si dám ten čaj a zhubnu, ale je to tak, že ty byliny mi zrychlují metabolismus a pomáhají vlastně mi, aby to bylo tak, určitě máte kolem sebe nějakou kamarádku nebo někoho, si řeknete, ty bláho, ona sní všechno a furt má stejně, pořád má svých 60 kilo. To je přesně u lidí, kterým dobře fungují ty vnitřní orgány, mají dobře nastavený metabolismus, který jim vlastně udržuje tu jejich váhu. Nemají tam ten jojo efekt. Dalším bodem je jíst vyváženě, ale tak, aby vám chutnalo. Já jak těch 20 let v té své poradně neustále řeším to hubnutí a samozřejmě i z části na sobě, tak jsem došla do fáze, že nemá smysl dělat jakýkoliv jídelníčky. Zkusil někdo z vás někdy jít k výživovému poradci, teď to neberte tak, že jsem proti ním, v žádném případě. Je to jenom otázka, jak to nastavím. A někdo vám napsal seznam. Ráno v 7 musíte sníst tohle, v 9 tohle, v 11 tohle, v 1 tohle. Měli jste to někdy takhle? Byli jste schopní dlouhodobě to dodržovat? Ne. Já jsem to kdysi taky zkusila, jsem měla nervy jenom z toho, kde seženu to jídlo, který tam bylo napsané. Je to tak? Přesně. Takže funguje něco jiného. Funguje to, že si vysadím ze stravy třeba 3 složky, o kterých vím, že mi nedělají dobře. Ne 10, ne 15, ne 20, tak abych to zvládla. Vysadím 3 základní a vím, že mi ta váha půjde dolů. Budu si hlídat jenom ty 3 základní složky. Tipnete si třeba jaký? Alkohol, super, ale to jste jedna z mála, která to ví, a nebo to přizná. Po alkoholu se strašně tloustne, strašně. A takový ty řeči, dám si bílé víno, nejlépe stříček, abych zhubla, tak to je opravdu super. Já to tam mám v další fázi. Tipnete si ještě nějakou potravinu? Cukr, super. Alkohol a cukr, to je identický. Ale bacha, představte si, že někomu řeknete v poradně, že nemají sladkosti. Takhle, jak Monty na sír, takhle 2 oči, to nezvládnu. To nejde, to nezvládnu. To budu mít absťák. Budete mít absťák, když vynecháte sladkosti? Budete, co? No, ta závislost, to jo, to je skoro jak pervitin. No jo, ale ono to jde. Musíte si na sebe najít šidítko určitý, jo? Řeknu vám, protože tady není tolik času, řeknu vám třeba jednu takovou fintu, která funguje dobře. Když máte absťák na sladký, tak to sladký potřebujete kvůli stresu. Potřebujete si uklidnit nervy. Nakupte si domů ořechy. Kupte si hromady jakýkoliv ořechů, který vám chutnají, ale ne slaný, a aby byly dobrý. A prostě noste všude po kapsách, v tašce, v kabelce, doma, na všech mističkách ořechy. A když vám přijde ten absťák, tak jeste ořechy. To křupnutí vám uvolní ten stres. Jo, se smějete, to funguje úplně super. Navíc v těch ořechách jsou látky, které zase uklidňují trošku mozek. Takže to je jeden ze způsobů, jak zvládnout sladké. Další způsob je nahrazovat ho ovocem. Ale vy potřebujete, když máte ty absťáky, tak musíte mít pořád něco u sebe. Dám příklad, půjdete do práce, půjdete s kamarádkou na oběd a jste zvyklí po obědě jít kam? Na zákusek do cukrárny. Já potřebuji v tu chvíli mít u sebe něco, čím ukojím ten svůj návyk. Takže v kabelce budu mít ro tyčinku, to znamená tyčinku, kde vlastně je jenom ovoce, anebo ořechy, a s ním jí dřív, než dojdu do té cukrárny. A tím uspokojím vlastně ten svůj mozek a už tam nemám takový absťák. Víte, jak dlouho se odvyká na sladký? Minimálně dva měsíce. Určitě vám doporučuji takovouhle odvykačku udělat, protože jakmile si odvyknete na sladký, tak vám bude v těle fungovat všechno totiž. Nebudete mít alergie, nebudete mít různý kandidy, různý breberky v sobě a nebudete tloustnout. Tak a ještě bychom zkusili dát třetí složku v potravině, kterou vynechám.
bílou mouku. Zkusíme bílou mouku. A vemte si, že já vám řeknu, vy necháte jenom tři věci. Bílou mouku, cukr a alkohol. A jinak si jeste, co chcete. Mně to úplně jedno. Dejte si svíčkovou, dejte si, co chcete. A vy se potřebujete dostat přes tu první fázi, že nejíte tady ty určitý složky. A ono to tělo se vám začne trošičku rovnat. A až v té další fázi můžete třeba přidat to, aha, tak teď si upravím to, že budu jíst každý 3 hodiny menší porce. Jakmile vám to dám ze začátku, tak to prostě nezvládnete. Vy tam potřebujete mít takový to první nakopnutí, který vám přijde, jakmile vynecháte cukr a mouku, tak okamžitě se odvodníte a zhubnete. To tak je, to vidím na všech a vidím to i na sobě. Zkuste to, jenom malý tip. Samozřejmě, ten pohyb je velmi důležitý. Ví někdo z vás, jakou máte spalovací tepovou frekvenci? Víte, co je spalovací tepová frekvence? Ne? Jestliže chci zhubnout, tak musím cvičit ve svojí spalovací tepové frekvenci. Takže mě je 52 let a v mých 52 letech moje spalovací tepová frekvence je 120 pulzů za minutu, což je rychlá chůze. Jakmile půjdu na spinning nebo na hýty, tak budu mít tepovku 180, sice si zvednu výkonnost kardiovaskulárního systému, ale nespálím to, co potřebuju spálit. Nemám tam ten metabolický hubnutí. Takže pokud chcete hubnout, tak potřebujete cvičit v takzvané spalovací tepové frekvenci. To si najdete na internetu, na to jsou tabulky, jsou podle věku. Takže většina z vás, co tady sedí, je tady teda pár mladších lidí, ale tu spalovací tepovou frekvenci budete mít někde kolem 130-140, což ze sportu je třeba co? Rychlá chůze s hůlkama. Ideální. Ideální způsob na hubnutí. Jo? A poslední je ta práce s tím podvědomím. To znamená nepřipustit tam, seš šeredná, seš ošklivá, seš tlustá. Prostě jakmile vám tyhle ty myšlenky tam přijdou, tak si je okamžitě překodujte. Okamžitě musíte je pozorovat. Když vám tam přijdou, hned jí přeměnit na to pozitivní. To, co dostáváte tady, je od naší firmy, je to čajový koncentrát překyselení. Nebojte se, nic se vám nestane. Je to i dobrý. Totiž v tom čajovém koncentrátu jsou byliny, o kterých budeme za chviličku mluvit. A to jsou přírodní produkty na podporu hubnutí. Pokud si chcete nasadit přírodní produkty na podporu hubnutí, tak v první řadě bych vám poradila, abyste se poradili s odborníkem. Abyste to nedělali úplně náhodně, anebo aspoň nad tím trošku začali přemýšlet i s ohledem na váš zdravotní stav, s ohledem třeba na léky, které užíváte. Vždycky si čtěte složení výrobků, pokud si budete kupovat nějaké kapsle, které se třeba nabízí v lékárně na hubnutí. Velké množství tady těch preparátů obsahuje mate a kofein. Mate a kofein nejsou vhodné pro ženy nad 40 let. Mate zvedá tlak a kofein také zvedá tlak. Takže pokud vám je na 40 a koupíte si takovýhle nějaký preparát na hubnutí, tak si extrémně zatížíte ledviny a možná za měsíc, za dva půjdete k lékaři s vysokým krevním tlakem. Takže pozor na to. U mladších ročníků zase to až takový problém není. Důležité je také vybírat přípravky a dívat se na složení, aby tam nebylo třeba přidaný cukr, aby tam nebyly různý koncentráty, barviva a podobně. Pravdou je, že jedna bylina a jeden minerál nepomůže. Vždycky je potřeba, pokud se rozhodnu, že teda dobře, já chci zhubnout, chci něco dělat se svým tělem a chci tam zařadit přírodní byliny, aby mi pomohly, tak vždycky je potřeba tam mít nějakou sestavu. Ty byliny bychom mohli rozdělit na 3 kategorie. Jedna z nich jsou byliny, které zrychlují metabolismus. To je to, co potřebujeme. Metabolismus a rychlost metabolismu se většinou řídí funkčností jater. Já vím, že mi řeknete všichni tady, co sedíte, že máte normální jaterní testy, ale to ještě neznamená, že vám ty játra normálně štěpí a že ten metabolismus je prostě takový, jaký potřebujete. Základní bylinou, která funguje na játra a zrychluje metabolismus v játrech, je pampeliška lékařská.
Z pampelišky se používají květy, používají se listy, ale používá se i kořen. A kořen se zároveň používá i z čekanky. Obě dvě z byliny jsou hodně hořké, oni stimulují tvorbu žluče v játrech a zároveň stimulují fungování jater. Snižují tuky v játrech, snižují vlastně steatózu jater, stučení jater. Takže vám zlepší nejenom štěpení tuku, ale zlepší vám i štěpení cukru, což je strašně důležité. Oba dva ty kořeny, jak pampelišky, tak i čekanky, v sobě obsahují takzvaný inulin. Inulin je polysacharid, který vlastně působí ve střevě jak takzvané prebiotikum. To znamená jako výživa pro ty přirozené mikroorganismy, pro ty přirozené buňky, které máte vlastně ve střevě a které vám pomáhají v tom střevě pracovat. Protože pokud vám střevo nepracuje dobře, tak zase ta strava se vám ukládá zpátky do toho podkoží. Nevyužije se vám. Vy potřebujete mít dobře fungující střeva a potřebujete mít dobře fungující játra. Takže kořen z čekanky a kořen z pampelišky nám tohle to udělá. Pak tam mám ještě jednu bylinu, to je ta úplně dole vpravo, která se jmenuje Benedikt lékařský, neboli čubek Benedikt. To je velmi hořká bylina, která vlastně tou svojí hořkostí nejenom, že zrychluje štěpení v játrech, ale také podporuje enzymatickou funkci slinivky, což zase potřebujete v tom případě, když třeba tam musíte zvládnout ty extrémní chutě na sladký. Takže tahle ta kombinace tady těch třech bylin vám určitě pomůže na zrychlení metabolismu, zrychlení metabolismu přes játra a přes střeva. Rozhodně vám neudělá nic negativního. Nebude to tak, že budete každou hodinu běhat na stolici, že budete běhat močit, že vám to udělá nebo neudělá dobře. První, co je tam napsaný, je chaluha bublinatá. Chaluha je vlastně rostlina, která roste v moři a obsahuje velké množství jódu. Určitě víte, že na to, aby vám dobře fungoval metabolismus a abyste nepřibírali, tak potřebujete, aby vám dobře fungovala štítná žláza. To, že většině lidí nefunguje úplně ideálně, to je holý fakt. Ta štítná žláza je dneska další epidemií, která bohužel se šíří mezi lidma. Poruchy štítné žlázy má velké množství lidí a není to jenom otázka snížené funkce, ale je to otázka třeba i autoimunitních chorob, uzlíků na štítné žláze. Všechno tohleto ale souvisí nejenom s životním prostředím a s chemikáliemi, kterými jsme obklopení, souvisí to s hormonálníma lékama, které užíváme a extrémně poruchy štítné žlázy souvisí se stresem. Přednášek o stresu tady na výstavě je hodně, určitě bych vám doporučila nějakou absolvovat, pokud máte problémy se štítnou žlázou. Takže tady ty čtyři byliny najdete i v našem čaji štítná žláza, pokud by jste přemýšleli o tom, že byste si chtěli zrychlit metabolismus, štítná žláza, štíhlá linie. Na stánku 61 samozřejmě můžete si je koupit samostatně a můžete si čaj z toho umíchat. Ten čaj se pije litr denně, udělejte si ho do termosky nebo do konvičky a popíjejte ho v průběhu dne, aby ty játra pořád dostávaly trošičku stimul a ty střeva na tu metabolizaci. Další byliny, které bychom měli zařadit, pokud chceme teda hubnout a chceme přirozeně hubnout, jsou byliny, které upravují vodní hospodářství, víceméně odvodňují, protože většina lidí bývá zavodněná. Zavodnění způsobuje právě hodně ten alkohol, o kterém se tady mluvilo, ale způsobují třeba i nějaké léky a vodu zadržujete, pokud jíte hodně mléčných výrobků z kravského mléka. Pozor na to. Pokud jí někdo hodně jogurtu, tak i to způsobuje otoky. Základní bylinou, nebo jednou ze základních bylin na odvodnění je svízel siřišťový. Svízel je nádherná bylinka, která vlastně, jak bych to řekla, její účinek odpovídá její vizáži, což u bylin velmi často bývá. Možná víte, jak vypadá jaterník nebo srdečník, ty krásně ukazují ty orgány a u toho svízel je to podobně. Jestli jste viděli někdy svízel, to je takový to, co se plazí všude, má to na sobě ty malé kuličky a když tam jdete, taky máte takhle všude po sobě. Vybavíte si, jak vypadá svízel a on přesně takhle působí i v tom těle. On se vám dostane do
do lymfatického krevního systému a krásně vám vlastně ten lymfatický systém vyčistí, dostane vám tu usazenou tekutinu z těla ven a má ještě jeden super účinek, potom to bude v té další kategorii, on snižuje chuť k jídlu. Svým určitým působením snižuje chuť k jídlu, on má takový svíravý efekt, samozřejmě pokud se budete chtít najíst, tak se najíte, ale ten efekt tam určitý je. Další bylina, která velmi dobře odvodňuje, je gotukola. Znáte gotukolu, nebo to někdo slyší úplně poprvé? Pupečník asijský. Možná kdo se zabývá nebo rozumí ajurvédě, tam se hodně používá, říká se jí také brahmi. Já jsem se s gotukolou poprvé setkala před x lety na Srí Lance, což je úplně, jsem z toho byla nadšená, mi se strašně líbila. Jsme tam zastavili v takovém jednom jakože bistru a oni tam z ní dělali smoothie. To smoothie bylo strašně dobrý, akorát když jsem viděla, jak to vypadá, co mi tam do toho míchají, protože jsem přesně nevěděla, co to je, tak jsem z toho byla taková, jako si říkám, Ježišmarja, doufám, že přežiju, když tohle to vypiju. Ale musím říct, že mě hodně osvěžila, opravdu i v tom horku jsem se přestala potit, fungovala velmi dobře. Jinak ona dobře působí i na fungování mozku. Já ji používám třeba ve své poradně u starších lidí, kteří mají problémy se zapomínáním nebo s pamětí, což nemusí být zrovna otázka vysokého věku. A chodíme zpátky a jsem měla asi před měsícem mi přišla taková starší babička a říká mi, paní Benediktová, co jste mi to dala, to je tak úžasný, já mám pocit, že se mi rozsvítila žárovka v hlavě. Paní bylo přes 80, ale byla strašně vitální a právě užívala tu gotukolu, takže gotukola působí nejenom na lymfatický systém, na odvodnění, ale právě i na to fungování mozku. Další velmi důležitou bylinou, kterou byste potřebovali užívat, pokud chcete teda odvodnit, je kopřiva. Kopřiva má velké množství účinků, včera jsme i o ní mluvili v souvislosti s detoxikací, s jarní detoxikací, ale ona působí velmi dobře na ledviny. Uvolňuje vlastně kyselé usazeniny z ledvin, uvolňuje tam písek, uvolňuje kamínky a celkově vlastně odkyseluje tělo. Pokud jíte velké množství cukru a jíte velké množství bílé mouky a tady ty dvě složky převažují ve vašem jídelníčku, tak máte to tělo překyselené. A jakmile máte překyselené tělo, tak automaticky přibíráte a otýkáte. Takže ta kopřiva společně s tím benediktem, který byl předtím, vám udělá odkyselení v těle, krásně vlastně vám to z toho těla odejde v kombinaci samozřejmě s úpravou stravy. A té kopřivě velmi dobře pomůže tužebník. Tužebník jelmový, to je takový ten dole v pravém rohu. Nevím, jestli ho tady v Praze a v okolí znáte, u nás roste hodně, protože roste tam, kde je vlhko, vlhký prostředí. On v sobě obsahuje látky podobné acylpirinu, to znamená působí protizánětlivě, ale zároveň odvodňuje. Ještě do roku 52 firma Bayer z tužebníku vyráběla aspirin, to je možná taková zajímavost pro vás. Takže kombinace tužebníku, kopřivy, pupečníku a svízele velmi dobře při podpoře hubnutí působí právě na odvodnění a na úpravu hospodářství. No a třetí oblast jsou byliny, které snižují chuť k jídlu a snižují chuť na sladké. Už jsme mluvili o svízeli. Svízel opravdu snižuje chuť k jídlu. My máme s takovým trefným názvem čajík antimls, kde více jak 60% vlastně je jeho obsahu je svízel syřišťový. Když si ho uvaříte, tak chuťově moc dobrý není. Rozhodně, pokud ho budete teda užívat, když chcete hubnout, tak ho neslaďte. Ale funguje tak, že vám vlastně sníží takový ty různý chutě, teď bych si dala tohle, teď bych si dala tohle. Méně známý je morušovník. Morušovník tinktura z pupenu z morušovníku snižuje chuť na sladké a harmonizuje hladinu cukru. Vám vlastně ta extrémní chuť na to sladké přijde ve chvíli, kdy vám klesne cukr v krvi. Cukr v krvi vám klesne nebo vám takhle začne lítat zase, když jíte sladký, protože vy, když sníte něco, co je čistě sladké,
tak to tělo udělá to, že potřebuje velké množství inzulinu, aby zpracovalo to sladký, to znamená, ten cukr vám vyjede rychle nahoru, vyplaví se vám inzulin, ten cukr zpracuje a zase vám ta hladina cukru rychle spadne dolů. Takže proto se říkalo, třeba ve školních jídelnách měla jsem hladové jídlo, když byly třeba sladký knedlíky, protože hodinu potom, po tomhle obědě máte hlad, protože ten cukr se vám strašně rychle stráví. A pak zase rychle hledáte nějakou tu alternativu, potřebujete si rychle najíst, protože vám klesne ten cukr. Takže zase sáhnete po sladkým, protože to je nejrychlejší zdroj energie. Zase cukr. Jo? Takže ten morušovník dělá to, že trošku harmonizuje tu hladinu cukru v krvi, aby tam nedocházelo tady k tomu lítání nahoru a dolů. Jinak mimochodem to je vlastně příčina současných civilizačních nemocí, to znamená vysokého cholesterolu a vlastně velmi častého vzniku cukrovky druhého typu, kde dneska jí mají lidi kolem 40 let. A na to samozřejmě navazuje vysoký krevní tlak, poruchy s očima a poruchy z pohybového aparátu. Takovej trošku, bych řekla, pro silné povahy je puškvorec. Kořen z žvíkání kořene z puškvorce za prvý se používá, pokud se chcete odnaučit na kouření. On je teda strašný. Ale když už chcete udělat tak, abyste si do té pusy to sladký nebo cokoliv nedali, tak žvíkejte puškvorec. Ten funguje tady na to úplně super, vám to takhle stáhne všechno. A další bylinou, která se používá, je mate, yerba mate. O té už jsem mluvila na začátku. Ona snižuje chuť k jídlu a zlepšuje vlastně odbourávání tuku v těle, ale má druhý ještě účinek a to je to, že zvyšuje krevní tlak. Takže pro lidi, kteří mají třeba mírně vyšší krevní tlak, to není vhodná bylina. Na druhou stranu velmi často se mě ptají, co si mám dát, když mám nízký krevní tlak, přece si nebudu furt dávat panáka, tak ta yerba mate je vlastně bylinou první volby. Pokud chcete hubnout s přírodníma věcma, tak důležité k těm bylinám je přidat nějaké vitamíny, minerály. Takové to tvrzení, co mi lidi říkají, ale já jim pestorou stravu, já mám dostatek vitamínu, minerálu, to už dávno, dávno není pravda. Když se podíváte, jakým způsobem ovoce, zelenina jsou pěstovaný, tak asi těch živin v tom není tolik, co bychom potřebovali. Typický je, kdo z vás se pohybuje mezi koňma, tak asi víte, že už roky se koním musí přidávat do žrádla selen, protože už vůbec není přirozeně přítomný v trávě a oni bez selénu nepřežijou. To je třeba jeden z příkladů, jak se nám vyvíjí životní prostředí. Takže rajčata, které se pěstují někde na vatě v Holandsku, tak vám třeba tolik živin nedají. Proto je potřeba, neříkám je nejíst, potřebujeme je. Ale není tam tolik těch výživných látek, tolik vitamínů, minerálů, co by to naše tělo potřebovalo. Navíc potřeba vitamínů a minerálů se nám neustále zvyšuje. Zvyšuje se tím, že užíváme velké množství hormonálních preparátů. Obyčejná antikoncepce vám v těle sežere veškerý Bčka a veškerý Cčko, co tam máte. To je jenom třeba jeden příklad. Když kouříte, zpracováváte si Ečko, Bčko, hořčík, všechno vám z toho těla jde ven, jenom tím kouřením. Sladkosti, cukr, ten vám sežere veškerý Bčka z těla. Když nemáte Bčka, tak vám pořádně nefunguje mozek. Ne, že byste byli hloupí, ale nemáte tam tu odolnost proti stresu. Pak jste ze všeho vystresovaný, špatně se učíte. Ty Bčka jsou strašně důležitá pro fungování mozku. Když jste ve stresu, potřebujete jíst. A je to uzavřený koloběh. Takže ty potravinové doplňky jsou strašně důležité. Na prvním místě omega-3 kyseliny. Omega-3 kyseliny potřebuje naše tělo. Potřebují ho játra, potřebují ho ledviny, potřebuje ho štítná žláza, potřebuje ho limbický systém, který vlastně vám dělá tu dobrou náladu, dělá vám to, jo, jsem zdravá, krásná, šťastná, je mi dobře, vlastně já vůbec nic nepotřebuju. Omega-3 je základ, ty byste měli brát stabilně. Buď ve formě kapslí, jestliže mi řeknete, že jíte ryby, tak nikdo z vás jich nesní tolik, abyste měli dostatečné množství omega-3. To byste se museli přestěhovat třeba do Španělska nebo někam jinam. Jo?
Co je důležité? Vitamin D, nevím, jestli ho tam mám, mám ho tam. Vitamin D potřebujete zase na fungování mozku, na fungování štítné žlázy, aby vám bylo dobře. Podle posledních průzkumů se zjistilo, že vitamin D vlastně, nedostatek vitaminu D zrychluje stárnutí. Takže pokud chcete být mladý, takový ten anti-aging vlastně žití, tak potřebujete neustále užívat nějaké Dčko. V tomhle případě můžete i v přírodní formě, třeba v avokádu, chodit ven, strašně důležitý. To Dčko vlastně čerpáte ze sluníčka. Mám tady takové slovo, nevím, jestli mu rozumíte, kudzu. Ví někdo, kdo je kudzu? Co je kudzu? Kudzu je bylina. Kudzu je bylina, která roste v Jižní Americe, a z jejich kořenů se dělá takzvaný koncentrát, to znamená, ty kořeny se vyluhujou, vysuší se a potom se dávají do kapslí. Kořen kudzu má jednu úžasnou schopnost, on stimuluje tvorbu serotoninu a dopaminu v mozku. A to je to, co potřebujeme. Prostě pokud mám málo serotoninu a dopaminu, tak mám špatnou náladu. A jakmile mám špatnou náladu, tak mi v životě nic nefunguje. A pak mám třeba tu potřebu jíst sladký anebo se přejídat. Výhoda u těch bylin je a u toho kudzu, že není návykový, protože on stimuluje tvorbu serotoninu a dopaminu. To znamená, nedodává ho tam. Jakmile berete antidepresiva, tak vlastně ten serotonin a dopamin dodáváte. Tím si tam ta hypofýza na něj udělá návyk a pak ho vyžaduje pořád. Ale když užíváte kudzu, tak vlastně ono nutí ten limbický systém vyrábět serotonin a dopamin. Takže vlastně kudzu můžete brát dlouhodobě. Další velmi důležitý minerál je hořčík. Bez hořčíku vám nebude fungovat nejenom psychika, dobře, ale nebudou vám fungovat nervy a nebudou vám fungovat svaly. A říkali jsme, že při hubnutí se potřebujete trošku hýbat. A abych nebyla unavená, aby mi nebolely ty svaly, tak prostě ten hořčík je důležité tam dodávat. Doporučená denní dávka 350 mg se dělala zhruba v roce 55, takže to je, když to použiju, jako když plivnete do stromovky. Dnešní průměrně pracující člověk žijící ve městě potřebuje minimálně 800 až 1000 mg hořčíku na den. A k tomu potřebuje ty Bčka. Pak se budete cítit dobře. Já třeba před sportovním výkonem si vždycky vemu 1000 mg hořčíku a vemu si vždycky taurin. Taurin je aminokyselina, je to látka vlastně přirozená tělu a on má jednu úžasnou schopnost, on zlepšuje štěpení v játrech, to znamená zrychluje vám metabolismus. Ten funguje skvěle, jinak taurin potřebují autistické děti, těm chybí. Jo, když byste měli kolem sebe někoho jako autisty, tak taurin každopádně tam dodávat. Takže pokud chcete hubnout a dodávat k tomu živiny, vitamíny, minerály, tak bez taurinu se neobejdete. Za prvý vám zlepší i ten sportovní výkon, budete se líp cítit, ale pomůže vám vlastně zrychlovat metabolismus v játrech. Alkohol je vlastně cukr, který snižuje metabolické procesy v játrech a způsobuje otoky. Už jsme o tom mluvili. Další je cukr, o tom už jsme také mluvili. Co je důležité si uvědomit, je, že vlastně cukr se v těle přeměňuje na tuk. Takže já mám třeba celou řadu klientek, které nejsou silné, vyloženě jsou štíhlé, ale mají stučnělý játra. Mají steatózu jater potvrzenou od lékaře. Říkají mi, jak je to možný, podívej, jak já jsem hubená a mám stučněný játra. Protože žijou jenom na cukru. Pozor na to. Jo, tam jsem měla poslední bod. Ještě u toho cukru, jak jsme o tom mluvili, tam je vlastně vyzkoumaný, že existuje takzvaný bod blaženosti. Slyšeli jste to někdy? Bod blaženosti je určitá, přesně daná koncentrace cukru, to znamená sladkost, která nám v mozku vyvolává pocit blaženosti. Takový pocit, jako když si prostě šlehnete nějakou drogu. Na to přišli vědci vlastně z potravinářského průmyslu někdy v 50. letech a vlastně
dělá se to, že pokud chcete dobře prodávat potravinu, tak i když je slaná, tak do ní dáte v určitý koncentraci cukr, aby vám způsoboval ten bod blaženosti, abyste si vytvořili návyk na tu potravinu. Rozumíte mi? Všimněte si, že třeba i ve slaných krekrech je cukr. A proč tam je? Schválně, až přijdete domů, tak si zadejte na internet bod blaženosti, co najdete. Mluvili jsme o bílé mouce. U té bílé mouky hlavním problémem je lepek. O tom to je velké téma. Lepek sám o sobě špatný není. Ale my už jsme naší stravou přelepkovaný. Už prostě toho lepku máme tolik v tom těle, že to tělo ho odmítá přijímat. Já jako dítě, vlastně já jsem vyrůstala v době, kdy nebyly banány a pomeranče a já jsem vždycky strašně toužila, úplně to bylo moje dětské přání, sednout si ke stolu, kde bude obrovský trh z banánů a ten bych chtěla sníst. To jsem si jako dítě strašně přála. A když jsem si na to nedávno vzpomněla, jak jsem si říkala, no, kdybych tohle udělala, tak bych ty banány minimálně rok nechtěla ani vidět. Tak si jich přejíte, že už potom to nechcete, už vám to nechutná. A vlastně s tím lepkem ta situace je úplně stejná. Když se podíváte na svůj jídelníček, schválně se zkuste podívat, kolik lepku za den sníte. A ten lepek opravdu dostává svému názvu, to znamená, on zalepuje ty střeva. Blokuje tam vlastně ten metabolismus, blokuje vstřebávání těch živin. Takže zkuste ne, že být striktně na bezlepkové dietě a dělat si s tím nervíky, ale nejíst to tolik. Takže, protože už nemáme moc času, tak dáme několikrát závěrem. Nedělat si jídelníčky, o tom jsme mluvili, vynechat 2-3 potraviny ze stravy. Naučit se číst složení potravin, aby jsme se vyhnuli bodu blaženosti a návyku na cukru. Hledat nové recepty a suroviny, to je strašně důležité. Je důležité, aby to jídlo, co jíte, vám chutnalo, aby vám přinášelo radost. Ne, že teď jsem na dietě, ale za měsíc už zase budu moc normálně jíst. Tohle mi chutná, to mi přináší radost. Hlídat si čerstvost těch potravin a jíst co nejjednodušší ty potraviny. To znamená nekombinovat moc složek dohromady. A mít stále sebou něco na zub. To znamená mít v té kabelce tu rotičinku, něco zdravýho, když prostě ta chuť přijde, tak abych to nějakým způsobem uspokojila. A samozřejmě pít čaj štíhlá linie, antimos, k tomu užívat taurin, hořčík a věřím tomu, že zhubnete. A když ne, tak přijďte ke mně do poradny a nějak to vymyslíme. Děkuji vám za pozornost. Mám možná ještě 2-3 minutky na otázky. 5 minut mám na otázky, jestli někdo má. Udolala jsem vás totálně. Teď jsem vám zničila život, že jsem vám zakázala cukr, že jsem vám řekla, že máte pít nedobrý byliny. Jo, paní má dobrý dotaz, to kudzu se vyrábí i jako vlastně v makrobiotice se používá jako náhrada škrobu, ale to je jinou technologií, to je jenom namletej ten prášek. Pokud ho chcete jako potravinový doplněk, aby fungoval na ten mozek, tak musí být ve formě takzvaného koncentrátu. To znamená, že vlastně musí tam být udělaný ten výluh z toho kořene, aby se tam uvolnili ty léčivé látky. Jo, ale je to jedno a to též. Ještě nějaký dotaz? Pampeliška jako celý kořen, ano. Prostě, nebo v tom čaji. Jak je v tom vlastně nějaký rozdíl v tom účinnosti? Jo, pán se ptá, jestli užívat kořen pampelišky v čaji, anebo celý. Ono je to v zásadě jedno. Když byste chtěl čistý kořen pampelišky užívat, tak vždycky z něj musíte dělat odvar. Jo, kořeny vždycky se dělají odvar, aby ty účinné látky se uvolnily. Pokud byste chtěl, aby vám tam víc působil ten inulin, to znamená ten polysacharid, který je v tom kořenu, tak je lepší, když je ten kořen namletý. Záleží, za jakým účelem ten kořen chcete užívat. Ten odvar vám spíš bude působit na játra, zrychlí vám metabolismus v játrech, ale když chcete ještě vlastně tu složku toho inulínu jako to krmivo pro ty probiotické bakterie, tak je lepší mít namletý ten kořen. Ještě nějaký dotaz? Já se chtěla zeptat na kurkumu, denní pití kurkumy.
Já se přiznám, paní se ptá na kurkumu. Já kurkumu používám jenom jako koření do jídla. Kurkuma je super, ona zrychluje metabolismus, ale hlavně zrychluje nebo zlepšuje trávení. Takže je dobrý třeba, kdo má trávicí problémy, špatně tráví věci, má málo trávicích enzymů slinivky, tak ta kurkuma je super. Ale jako abych ji úplně zařazovala do takovýchhle těch jakože hubnoucích kůr, tak pro mě, já ji cítím jako slabou v tomhletom. Spíš já osobně v mojí praxi používám jako na podporu trávení, když má někdo trávicí problémy. Působí taky na játra, ale pořád třeba pro mě ta pampeliška je silnější. Jo, ale takhle já to vnímám. Třeba někdo vám řekne něco jiného, ale to je moje praxe tohle. Tak ještě něco? Nějaký dotaz? Ostropestřici, základní bylina na játra. Suprová. Jenom si dejte pozor na jednu věc, nebo na několik věcí. Určitě, pokud máte možnost, tak buď si sežeňte ostropestřec v biokvalitě, protože možná, nevím, jestli jste někdy viděli, jak se pěstuje pro farmaceutický účely, se pěstuje normálně na polích. Viděli jste ho někdy na polích? Hodně na Moravě ho pěstujou. Ale oni ho pěstují na polích, kde předtím byly nějaký hnojiva a další věci. Takže tyhle ty neúplně ideální látky se do toho ostropestřece dostávají a pak se z nich vyrábí vlastně tablety, které se prodávají v lékárně. Takže pozor na to. Pokud máte možnost si ho vypěstovat doma, namlít semínka, naprosto ideální. A nebo třeba kupovat od menších výrobců, který si pěstují na svých zahradách ostropestřec, tam ta účinnost je trošičku lepší. Není tam tolik těch látek z těch polí, jako prostě u těch farmaceutických firm. Ale jinak je to základní bylina na játra. Ona regeneruje jaterní buňku. Takže i v tom procesu hubnutí určitě bych ji zařadila. Tak, náš čas se navršil. Děkuju za vaši pozornost. Pokud byste chtěli některé ty přípravky na stánku 61, což je kousek tady tou uličkou, tak ráda vás tam přivítám. Můžete tam třeba si i koupit moji knížku, kde je seznam nemocí a jaký byliny na ně. Mějte se hezky, hezký dny jarní a hodně štíhlosti.